Ja som Švrinka a dneska lidi si společně zaběháme, protože tady mám úplně z brustu novou hru, která se jmenuje Tap Tap Run. V té hře budu muset klikat, abych úplně totálně furt zrychloval a zrychloval, abych byl nejrychlejší člověk na světě. Tato hra bude fakt jako docela taková, možná i trošičku bizarnější, protože v tom fakt, že musíme klikat jak magoři, aby jsme se prostě někam dostali a hlavně budeme muset pořádně trénovat, jak už to tady samozřejmě vidíte. No já jsem na to fakt zvědavej, by the way, doufám, že se vám videjko bude líbit, protože jako vypadá to zajímavé, jsem zvědavý, jestli se mi podaří jako dneska někam jako doběhnout a třeba jako být pořádný jako namakaný běhač, chápem se. Nic, ale doufám, že se vám videjko bude líbit, jak jsem teda zmiňoval a pojďme se do toho vrnout, jdem na to, jdem prostě běhat, jo, pojďme teda pomalu a jistě prostě klikat a tím, že budeme klikat, tak prostě budeme teda běhat nějaký ty metry, jo, vidíte sami, že furt neustále jsme rychlejší a rychlejší, nebo alespoň mně to teda tak přijde a nahoře teda mám, koukám asi nejspíš staminu, protože furt se mi to teda jako tak jako ubírá, lomeno přidává, vidíte sami, jo, ta zelená část čára tam nahoře, jo. A zároveň teda, jak si můžete všimnout, že furt získáváme teda level up, což je na jednu stranu docela dobrý. A zároveň i celý dobrý, že vlastně za ten, vlastně za těch 10 metrů, když je uběhnem, tak získáme za to i coiny. A já na 100% si myslím, že za ty coiny právě potom můžeme získávat právě upgradey. Takže pojďme se mrknout na ty upgradey, no vlastně, že jo. Vlastně budeme rychlejší, což je fakt super. Takže já dám, že stamina, ne, dám, zvýšíme si staminu, to dám, a speed si dáme větší. Tak schválně, jestli budeme teda rychlejší nebo ne, jo, uvidíme, jak to bude rychlejší. Dokonce i potom running machine si můžeme to získat, nebo i nějaký jako jiný věci, takže to bude docela hodně zajímavý. Kámo, já jedu jak svin, já jedu jak svin, už mám dokonce teda druhý level, to nevím, jestli si teďko před chvilkou toho všimli, ale jo, máme i druhý level, už máme 20, tak pojďme se zase zvýšit, dáme teda tohle a můžu tohleto? Not enough gold, dík, mám 10 doláčů. Tak v čem je problém, kámo, proč mi to nechceš dovolit? No tady dokonce i nějaký achievementy, na to získám nějaký jakože diamantíky, OK, to jako proč ne, jako, vypadá to zajímavě. Nevím, jestli si potom teda budu moct koupit právě ten running machine, nebo něco takovýho, kámo, jak jsem byl rychle teď najednou? Viděl jste to, jak už se najednou zjičili, prostě moc začal pepe, jo, sprintovat, kámo, to bylo docela dobrý, kámo. Takže možná, když budeme ještě rychlejší, tak on bude, jo, vidíte to? Jako bez speedoval. Možná se začínám jako zlepšovat a zlepšovat, tak to vypadá fakt dobře, ty jo. Hele, uvidíme. Ještě se vyčkal stát dalších 5 a já bych chtěl hlavně ten upgrade si dát, jako že ten level up, jo, aby jsme měli level 3, to by bylo velmi dobré. Takže dáme speed zase a dáme si staminu větší, to by mohlo být taky dobré, si myslím. Ještě si dáme teda tyhle ty achievementy. Tak dobře, počkej, ukáž ten running machine. Je, hele, go distance, my si to tady potom můžeme teda zvýšit. Success, počkej, co tam je? Succeed in the distance challenge 50 metr. Competition reward, já si chci dát víc, ale proč to nejde? Však já jsem dodělal tady tohleto, tak v čem je problém, kámo? Tak teďko, počkej, možná musím dát něco jinýho, počkej, wait. Tady mám challenge, jo, v této challenge, aha, v této challenge, když uspějem, tak se nám odemkne nový stroj, no tak ok, jdeme se o to vrhnout, takže jdeme to, dobře, za 30 sekund musíme uběhnout 50 metrů, dělej, kámo, no zatím teda moc nám to teda jako nejde, jsme docela jako pomalí, i když teďko jsme docela teda jako zrychlili před chvíličkou, jedu jak svin, kámo, mi bolí už docela už jako prst, teda se přiznám, jeď. Jačka, já ti věřím, já ti věřím, a myslím si, že to dáme, protože vidíte sami, že jsme rychlí, jsme fakt rychlí, to zvládnu. No, už jsi skoro u cíle, no tak, máš to tam, yes, challenge success, dobrý, pěkně, get reward, pěkně, získal jsem teda dostatek prachu a můžeme tady se dát teda 50 metrů, aby jsme získávali konečně teda 30 coinů a 55 staminy, takže skvělý, takže čím větší tyhle ty goly budeme mít, tak tím potom budeme stále víc a víc, tak to je dobrý. Mám 64 goldů, tak pojďme si dát větší upgrade, třeba. Já nevím, v tom speedu, aby jsme teda byli rychlejší, to by mohlo být celkem fajn. Ta stamina nám zatím teda jako nějak se neubírá a vezmu si ještě stamina recovery, to by se celkem hodilo. Tak jdeme na to. Takže doufám, že teďko budu teda zase rychlejší. Vidíte se mi teďko teda ty peníze, no peníze, ten, ta rychlost, jakoby ty metry, ty tam teďko jako se jedou jak svin, jo. Takže to je velmi dobré, ale teda ta stamina recovery, ta se bude muset ještě docela asi zvyšovat. Podle mě teda jako, no jakože běžím jak magor, vidíte sami, jo, ale teda on jakože zatím teda nemá ten pořádný speed, který bych teda jako chtěl, jak on tam úplně totálně rašoval, moc to teda jako zatím jako nefakčí teda. Oh, počkej, najednou to vypadalo, že zase najednou prostě jako, že by pokořil nějaký ten trošičku rekord, oh, co to je,
Počkej. 86 godů, jen tak z ničeho nic, tak děkuju, kámo. To se hodí jak svin, tak to je fajn. Takže v tom čivu bych si možná mohl teda upgradeout. Počkej, tak to si dáme upgrade. Co si dáme? Speed? To by mohlo být fajn. A dáme ještě, já ten speed trošičku víc nabustím, jo. Dáme si větší staminu recovery, ale... Jo, hele, ten speed. Oh, runner's height! Kámo! Počkej, co to jako znamená? Že jako... Máme nějaký pořádný boost nebo něco takového, jakože já nevím, jakože jsme jako super rychlí nebo něco takového? Fakt nevím. No, tak už to nemám, no. Já jsem myslel, že to bude trošičku déle trvat, jo, počkej, já už to vidím tady nahoře, jo? Víte, ten bar, když se nám to asi naplní, tak jsme úplně totálně mega rychlí. To je velmi zajímavý. Koukám, že tady si už dokonce můžeme dávat teda daleko lepší upgradečky, pokud máme teda 100 coinů. Což na jednu stranu možná bude lepší, ale zkusíme, já nevím, sprint nebo sprint pro biality. Jo, já vím, co ta sprint pro biality, tak to bude to právě, jak on teda úplně totálně šíleně začne běžet. Na 100% to bude ono. Tak já dám větší sprint, to by možná mohlo být fajn, a dáme si zase větší speed. Koukám, že máme nějaký další achievementy, takže super. Jinak, by the way, jaká challenge je to teda ta další? 100 metr challenge, získá na to 330 a 605 nějakých teda tý staminy, jo. Tak co to takhle zkusit? Já to schválně zkusím, uvidíme, jak to dopadne. Schválně se na to docela dozvědavě a jdeme to. Pojď, kámo, pobě... No tak ne, tak to nedám. To už teďko vidím, víte, jak jsem pomalej. Víte, jak jsem pomalej, no to nedám. Give up, kámo, to nemá vůbec smysl. OK, pojďme teda ale dát tu challenge, která je tajta. Jo, protože za to dostáváte 55, jo. To bude daleko lepší, když to vlastně budeme dělat tady tu challenge. A dostaneme za to víc peněz, než kdybychom běhali teda na tom running machine, jo. Prostě to bude daleko lepší, já tomu věřím. Takže doufám, že se to vyplatí. Samozřejmě, že se to vyplatí, 55 a 110. Takže paráda dle mýho. Pojďme se na teda nějaký ten upgrade. Hele, stamina... Ne, já dám ten speed, potřebuji pořádně vyspeedovat. Potřebujeme se vyspeedovat, já si myslím, že s tím speedem by to mohlo být dobré. Počkej, mám 15 coinů, nebo to je 117, aha. Tak nic. Potřebuji dát ten speed, musíme se furt neustále zrychlovat, protože... Jinak jsme opět totálně vřití. By the way, tohleto... Počkej, to je nějaká větička, ze který získám daleko víc peněz. No tak to je skvělý, kámo. To je jenom nějaký jako event malinkatej a to máte možná jenom po nějakou určitou dobu vždycky. Vidíte, jak se to úplně totálně mizí? Už to tam není, no. Škoda, ale mám 51 goldů, kámo. No tak to jdu upgradeovat. Takže speed, kámo. Pořádně tam nandej ten speed, kámo. Já chci level 30, jasně. A já si možná nechám teďko tolik coinů a já jsem zvědavý, jestli teda ta stamina se mi bude furt neustále dodávat nebo ne. No vypadá to zatím, že se mi ta stamina furt neustále dodává, takže... Pěkně, render high, dělej. Dělej, běž, kámo, co to jde. Běž, dělej. Jedu jako magor, klikám všechno, co můžu. Nebo jenom jedno tlačítko vlastně, že jo. Pěkně. Tak jo, no, takže to bychom teda taky měli. Tak dáme zase další upgradeček, hezky speed. Děkuju. A další staminučko v tu chvíli zatím teda asi jako nepotřebuju, no. Teda, myslím si, no. Já si celou dobu říkám, jak to ještě tady vylepšit. A normálně vy tady máte nějaký random boxy nebo shop. Jo, teda ten shop teda využívat nebudu, to je za peníze jako reální, ale v tom random boxu vy si můžete právě za ty diamantíky, nebo co to sakra je, tak si můžete získat právě nějaký special věci, které vám právě budou jakoby dávat lepší věci, jo, jakoby rychlost a podobně, což je fakt super. Takže pojďme si dát tady ten jeden boxík, schválně, ok, nějaký hnusný botičky, dobře. Pojďme otevřít třeba kostým. To jsem celkem zvědavý. Aha, jedno a to samé, co mám vlastně na sobě, takže to je fakt skvělý. Úplně zbytečná věc, jo. A goldy, děkuju. Takže pojďme to equipnout. Kostým, jasně, equipped, já mám dvakrát, když to můžu zkombinovat, co se stane? Asi nic, koukám, no tak nevadí. No, shoes, vezmem si 1,7, ok, equip. Kámo, máme větší speed, takže to je aspoň na jednu stranu docela dobrý, takže teď si dám ještě upgrade, děkuju a pojďme na teda další random box. Máme ještě 160 těch diamantíků, tak dáme her. Bude to lepší? Možná, já nevím, co mám na sobě. Jo, možná to bude lepší, kámo. Ukáž her, jasně, 2,5 XP a goldy. No to je dobrý, v tom případě budu dostávat daleko víc, tak dáme ještě relik. To se mi to nemám snad nic, ok, nějaký prsten, nevím. Zkusíme boty. C-čkový a zkusíme oděv ještě, jo. Zas to samý, ještě něco jiného. Kámo, proč dostávám furt jedna to samý hnusný? Proč? No, konečně něco.
Super, a furt jenom Ečko, no to je fakt skvělý, ale tak okej. Okay. Pojďme si dát něco jiného, takže kolik to je, 39, kámo. Můžete to zkombinovat dokonce a má dostanu Dčko, jo. To je fakt skvělý, kámo. Okej, okay. A bobky, máme teda Cčkový, teda mě dají plus 3x speed, jo, wow. A co ten relik, ten upgrade kos, jo, okej, okay. Tak ten relik je takový celkem kýče, u mě přijde, ale nevadí, jo, okej. Okay. Hele, achievementy, zase přijmu další a jdem teda běhat zase znova. Teď jsem hodně zdravý, jestli teda se to zrychlí nebo ne, ale já kámo, zrychlilo se to jak sviň. Jak sviň, pak jakože to, co máte na sobě, evidentně hodně dává jako, víte, jak to mám říct, prostě čím lepší věci máte na sobě, tím jste rychlejší a je to daleko lepší. To je fakt skvělý, kámo, teď už na to, kolik těch peněz získám. Wow, já teď 75 metrů dál, tyjo, hustý. Wow, mám 2 litry, počkej, lidi, já mám 2000. Tak to zírám, tak jdeme upgradeovat, tak co to tady máme dole. Sprint pro reality, ne, já si dám speed. To nejvíc, kámo. Co nejvíc. Ty nejvíc speed, kámo, dělej. Dobře, to asi nechám. Toto vezmem, to trošičku a upgradeujem, kámo. Kámo, tak jo, tak jde běžet. Jdem běžet, runner's height zrovna. Ale dobrý, ta stamina se furt neustále doplňuje, takže já nepotřebuji staminu neustále doplňovat, to je velmi dobré. Nebo možná doposavat, možná až po tomhle tom se to bude doplňovat, těžko říct. Ne. No. Ne, nejpotřeba, fakt že ne. Ok, já si dám ještě achievement, teda tady nahoře, jo, už jsem si říkal, kde je, jo. A pojďme zkusit tu challenge, tu 100 metrovou challenge, na to jsem fakt zvědavý, jestli to dopadne dobře, tak jako to bude skvělý. Jak běžím rychle? Kámo, jak běžím rychle? No tak to je mega cool. Ty krása, jenom kvůli tomu, že mám na sobě tyhle ty věci, tak jsme mega rychlí. To je šílený. Mám to. Získal jsem XP, Goldy, nádhera, já jsem spokojený. Takže running machine, hodíme si tam stováka, za stovku získám 175 dolarů a 300 expů, takže nádhera. Můžu další upgrade ještě. A okej, okay. Nice. Tak já budu tak rychlej. Pojďme zkusit i další challenge. 500 metrů challenge, zkusím to. I když to myslím, že asi nebude stačit. No, to nestačí. To musím být rychlejší. To musím být zase znova rychlejší, ale pojďme se dát spíš versus. Kámo, nějaký kurýr, jo? Pojďme porazit kurýra. Ten nemá žádnou šanci, kámo. Ten nemá vůbec žádnou šanci. Šušťáte, jak jsem ho předběh. Vůbec nevěděl, kámo. Tak to bylo mega cool. Pojďme na další ještě meč. Biker. To bude hodně zajímavý, pojď. Cože? On mě předběh? Cože? Pěkně no, ale počkej, já ho ještě možná doženu. Ne, nedoženu, give up. Kašlu na to. Takže biker, kámo, daleko rychlejší. To jsem teda nečekal, že bude biker takhle rychlej. Dal jsem si achievementy a můžu dát aspoň upgrade na něco, třeba ten sprint pro reality, to si dám. Dobře, no, já bych to viděl asi, protože tady to asi dneska ukončím. Pokud chcete pokračování, hoďte samozřejmě like, jako vždycky. A třeba se příště do sprintu jenom zase někam jinam. Vypadá to fakt dobře. Tak zatím se mějte a zatím, čus.